lidi. Čučus, vítám vás u vašeho videa. A jsme v Broumově a tamhle za náma se nachází opuštěná budova, jenže jo. Do ní se asi nedostaneme, tam je to zabedněný. Tady za náma je vachví nádraží a jinak úplně easy, teďko jsem nažraný kam. Hezky do centra města a dneska se podíváme tady po Broumově, takže můžete jít s náma. Jo, zase ti tohle úvod. A tím čus. Čau. Momentálně se nacházím na náměstí. Pecka, dešť, krásně, vole. Tady vypadá náměstí Broumov, ještě vlastně. Uzeniny už tady nejsou, nebo asi uzeniny už tady nejsou. Kámo, uzeniny tady nejsou už. Uzeniny už tady nejsou. Tam máme Davida. A jinak... Lidi, omlouvám se, předtím jsem natočil nějaký video, ale co se nám stalo, řekni? Smazalo se to video, z ničeho nic. No, pecka, máňo. Takže lidi, aspoň takhle z náměstí, tady jsou nějaký akce, mám natočit video, protože, a jinak je fakt hnusně, s Davidem už chceme jít domů, do Hradce Králové. No, tak, přesně tam, kde bydlíme. Takže doufám, že to bude, tyjo, tady to, kámo. Tady to je pěkný, no, no na to jít, kámo, ale to bych mluvil, kámo, to si asi ne, hele. Jo. Ani na ten kolotoč, kámo. No, oni už to tady balej, takže už půjdem. No. Podle mě. Tam některý stánky už tady nejsou. No. Co tady byly. No. Takže lidi, doufám. Jo. My půjdeme asi s Davidem pomou, ne? Už půjdeme, no, půjdeme na ten na hlavní nádraží. Tak aspoň Marku udělám ještě video cestou. Prší jak hovados. Ty, pičo. Hnusný počasí, ty vole, jak... Jsme se dneska vybrali hnusný počasí, ne? Jo, dneska jo, no. Ty vole. Takový hnusný. Jinak, pokud byste chtěli, možná za 14 dní, pokud budeme mít čas oba dva a takhle, tak... bychom mohli jít do Polska. Kde? Jak to říkal? Do Polska. Ej, jo. Ale... Tady? Tady mě netoč, tady mě netoč. Proč? Já se jdu vyšcat. Já, tak... David se šel na záchod, takže tak ty koneme. Máně easy, jo. Teďko tady mám nějakou uličku. Tam mám. Jinak chtěl jsem vám natočit, možná vám ještě natočím, kde jsme byli na tom, na jídle. A jinak jsem měl tady dneska s Davidem šumavskou bramboračku. Byla výborná, takže ještě vám natočím na stavci a jinak
hodnotím to nějak asi 10 nebo 8 deseti, protože nebyla jako ani moc, ani jako, do, jako celkem dobrá. Ale jo, tudy. Cože? Jo, tudy. Tudy a po schodem dolů jdeme. Jo. Tam hlava. No. Přesně. Ty vole, dneska jsme mě chtěli naštívit s Davidem na nějaký pomátky. Ty vole, tak tady pro... Hele, ale tady asi ne. Tady ne, já jsem si to myslel, že jo. Ty vole, nahoru. Ne, nahoru. Jo, jo, počkej. Jestli to není tady tvrdý, ne, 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 nahoru, musím zpátky. Takže lidi, musím. Jaj. David mě zase bude nepojít. Počkej, doleva, zahni. Doleva, jasně. Ach jo. Teď ty zabloudím, až ty jo. Nezabloudíme. Jaj. My máme bezky baráky. A my máme baráky. Uši. Aha, tak to nejde projít, tak musíme jít zpátky úplně. Jde to projít, myslím, ne? Nejde? Ne, nejde. No, ty jo, jo. Hepecka. Du, to je proč hnusný počasí. Jo, půjde to být. Jo, paní mám, jsem paní mokrej. Tam máme hezký kostel, jo, co to je? Půjdem, počkej, až přijedeme domů do Hradce, tak kam ty teďkon půjdeš, k sobě? Hele, nevím, ještě, uvidíme. Nebo půjdem... Já nevím, jestli atrium je teda otevřený, že bychom šli do atria. Ještě uvidíme. Outpark není, to vím 100%. A Futurum a Orlice nevím, jak na tom jsou. A atrium to taky nevím. Up, tady máme nějaký, kosmetický salon. Uj, kam jdeme? Hej, kam jdeme v dolů. Jdem dál, pojď. Ale to je ta holčina. Myslíš? Pecka, tady nevypadá to nakonec na místí, tyjo. Ty vole. Fuj, mě zima jako hodost. Mně tak, já asi jsem... rychle občerstvení, ale nejde se občerstvit, no bude zavřu. No. Čiže jsou ve banky, jako máš ty? Ty to víš? Já se ti vlastně neříkal. Ne, tudy ne? Tudy musíme, no. Ty jsi mi to neříkal, no. No. Oh, ty práso, ty vole. Pane bože, to je zima jak hovados. Jako jo, no. Nevím, jestli budu moci jít ještě na chvilku k tobě. Kdybychom šli k tobě. Uvidím, no. Jinak takový prák Brounov. Jo, tam natočím krásný výhled. Jo, to natočím. Počkej, teď já vám to přiblížím. Zleva a zprava. Počkej. Jo, to jsem dělal moc. A tamhle to taky není špatný. Tady máte pěkný výhled, ale s takovým počasí teda to je pecka, Máňo. Že jo? Jo, no. Tak teď jdeme asi dolů, ne? Jo, jdeme dolů, ale ne asi tudy. Tudy ne? Ne. Ale můžeme jít tudy, tady je do schody. Tam nikam nedojdeš. Myslíš? Tak tam běž. Počkej. Jo, počkej, jde, jo? No, vidíš. Ale my jsme šli ještě tím jinou stranou. No já vím, no. Ale jako tady projdeš. Ale budeme to mít další, no. Tam jsme to měli kratší. No, o trochu, jo. Tady mám ještě čas. Au, mě bojí záda, nebo záda na rameno mě bojí.
Zima je v prase, ty vole. Ale čom ty skály, to na to? Ty skály? Tady to, myslím. Ty vole. Vypadá to tak. O, ty vole. Ty vole, ale musí to. A tam nezde, ne, nebo to jde, já nevím. Co? Ty vole, ale ta voda tam, vidíš to. Jak to, ta, jak slyšíš to, jak to tam úplně to teče? Juj. Tak jdeme hezky dolů. Davidko, jak se cítíš po dnešní výletu? Ale dneska super, až na to počasí. Jo. Mohlo by být lepší. Jo, a na to, že jsi nás smazal video, to, jako, to je úplně ty vole na nic. Jako na hovno, no, protože jako ty vole už jsme to měli natočený a... Aha. Tady mám nějaký sklep. Sklípek. Vinný sklípek, vole. Vinaři, hele. A? Pecka. A tam to jsme šli nějak. Jo, a pak se... No, tamhle na konci pak zahneme dolů. Jako doleva. Já jsem ještě chtěl ukázat, jako kde se bude v té stavci. Jo, jak jsme toho ze začátku tam byli, no. No. To bys mohl. To je naproti. No. Jenom přiblížíš. Pecky. Jako já bych tady byl ještě i díl, jo, já můžu být tady klidně do 6, mě to nedělá problém, ale zima je. No, zima, déšť, ty vole. Jako... Ty vole, tady už se to normálně topí. Ale tu jsme šli, ne? Jo, kanalizace nebere. Tudy jsme šli, no. My jsme šli po těchto schodech, ne po tamtěch, ale to je jedno. Aha. To je kousek další, no. Fuj, zima jak krásu, že? A to předtím taková zima nebyla, ty vole. Aha, to nebyla. Teď se ochladilo jak svině docela. Hmm. To jako, ty vole... No ale lepší to už nebude, už máš pocit. To jo. Fuj. Akorát to bude horší. Ty pičo. Ah. Normálně mě fouká. Fouká normálně ten petrol. Co ti fouká? Já říkám, že vítr mě fouká, jdeš do očí. Já jiná jako ne, ale že prší a ještě tomu, prší a ještě tomu fouká, tak je to docela na jo. Ale předtím nefoukalo, až teď. No. Já to hlavně víš, že to má, fuj, ty bo. Já si vytáhnu rukou, co má je, a kulicha. Kulika, kulika. Hej, já bych si kejchal ještě dneska. No já možná taky tu vůbec. Jo, tady souce, já jsem chtěl natočit. Juj. Tak tady ta souce. Tady ta Alka, bar, restaurant, tam jsme byli. Jo. Jinak, mě tam někdo říkal, mě. Mně se to polévku, počkej, já vám to přiblížím. Je nahoře, počasí. Tak, tady jsem byl teda blej. A jinak polévka stala asi, kolik stala, 35 korun? No, nějak tak. No. A byla vynikající, to byla ta šumavská polévka. No, a kofolu a jsem počas na 90 korun, dobrý. To jsem dával na stories, takže to lidi asi viděli. Co jsi dával na stories? No jak jsme to tam jedli. Joj. Takže ty, co tě sledují a co sledují mě, tak to vědí. Tak to je dobrý. Tady máme potraviny. Ty vole, jak to... Ty vole, dal bych se. No, mňam. Joj. Zima, jak hovat, a jdeme na to nádro.
na to nádraží se zahřát. Chuj, ty vole, já úplně kámo promrzlej. Kámo, já co pijem mokré, ty vole, jak... Já taky, kámo, já už se domů. Pryč od tady. Ty krávo. Ty vole, to vyčí. Ty vole. No ještě proti mě. A ty se rozechcel ještě víc. Ty vole. Hej, ty, ale ty... Ale ty... Ty krávo, mě se rozechcává ještě víc. Ty vole. No a to přidává vítr normálně. A kouk tohle na to, z té strany. Joj! Kámo, ale... Ty vole, já jsem úplně mokrej, jak kdybych skočil do rybníka nebo někam. Vůj. Do řeky nebo kamkoliv. Kámo, ale dost, ty vole. Joj! Kámo, ale už to, ten dotyk, hej kámo. Čum. Ten dotyk, jak je v prděli. Ty vole. Pecka no. Kámo, tamhle ten pokřiku. Tam ta si zakončíme. A jo. A dojde na hlava. Ne, to dojde na hlava, ale ní dojde na tohle táče ještě. Tady. Já vím, no, úplně druhý. Kámo! Koukni na tu kameru. Ty vole, to vypadá katastrofálně. Uvidím, ano. Ty vole, já jsem úplně prostředný. Nic, kámo, jdem tamhle pod třechu. Jo. Kde je to nádraží? Tamhle. Jo, vedle toho. Jo, jasně. Jo. To bylo tady ty zarostlý. Tady to bývala asi stará zastávka autobusová. Asi jo, no. Ty vole, prší jak hovado. Tam jsem chtěl jít, že tam to je zabedněný, no. Hmm. To by byl dobrý urbek. Jo, tam ta budova, no. Tak jdem, počkej, jdem tudy už po chodníku. Ne, tamhle, po střechu. Počkej na mě, práška. Jak tady to je přebíhá, ale něčo mé, no. Mě málem srazil auto. No, ty vole. Herec. Okay. Tady. Jo? Je na trojce, tamhle. Hradec Králové terminál. Jo. A vlak jede v kolik, nejede dřív? Já tady mám je Hradec. Počkej ještě kámo. Ne, máme. Vidíš to, co já? Jo, vidím. Jdem tam. Ne, nejdem. To je kousek. Jdeme na to, tam schod. Boj. Já se jdu zahrát spíš do budovy. No. Hoj, bouka. Tam nemají balkon, ale to je nefunkční. Kolik hodin vůbec? Já nevím. Ne, podívej, Liziku. Až velnic, protože já mám úplně mokrý ruce. A myslíš, že já mám jenom suchý? Já mám úplně ledový. Jinak tam je ta brou, tam je celé Brownov. Pojď. Počkej. Tady máš časomíru. No tak to nefunguje. Dávaj mu tady kůž. Jo, tam je úplně zatopený. Tak musím tudy. Jo, tam je zatopený. Hej, tady je střecha.
Hej vole. Tak to tam je, dobrý? Stránka se jenom dívám. Tady je čekárna. Tady, pojď. Ale já jsem tady, do čekárny, vole. Ty vole. To je malá nějaká. No. Dole to vidíš. Co? Z té druhé strany. Pecka, no. A pojedem busem asi, nebo vlakem? Ale jsem busem. Nebo nevím, co je dřív. Busem. Pojď. Kámo, tady je prší, já jdu tam. Z té strany. Tady prší. Fuj. Kámo, to je stejná jak hovados. No, jako radši asi už bych to udělal. Tak já zakončím to tady? Zakončím to tady? Jo, ale... Jaj. Jo. To zakončím tady? Jo, zakončíme. Tak jo, počkej. Tak lidi, tak jak jsme vidět, tak to dneska počasí stalo docela za nic, takže vidět. Prší jak hovado. Právě. A jinak to mám, že to jako dneska nebylo moc jak originální video nebylo, protože s tím počasí jsem to moc nebylo cítli, že jo? To ne, no. My jsme měli vybrat, tak si nejde, no. A jinak pokud se vám líbilo tato video, tak samozřejmě si dej like, odběr, zvonečí z komentář, že jo? Přesně tak. A kolik mi dát lajků, aby jsme vyrazili do toho Polska. Do toho Polska, tak tam chci vidět aspoň 100 lajků. Kámo, hej, 100 lajků, ne, tak aby nebylo ani přehnané, ani mi ani hodně, tak je 50 lajků. Doufám, že je to nějak, jestli prostě vidět, kdo z Polska, tak dá těch 50 dáte. Jo, přesně tak. Takže, no, to já to probíhá hostičky. A takže ty 50 lajků a pokud si chtějte fakt vidět z Polska, tak říkám odběr, zvonček, komentář a jde. Hashtag Polsko. Přesně tak, napište to hezky do komentářů. Tak jo. Hashtag Polsko. Tak jo. To by bylo první video všechno. Já doufám, že se vám video líbilo. A uvidíme se u dalšího videa. Zatím čau lidi.